Dýňová polévka, bulgur se zeleninou nebo tofu zapečené se sýrem a fazolový moučník. Takové menu měli před rokem žáci během jednoho dne ve všech rožnovských základních školách. Město tak upozornilo na potřebu zavádění zdravých receptů do školních jídelen. A některá nová jídla pak měli školáci na talíři i v průběhu roku. Bulgur, co byl jako vlastně příloha, tak ten zařazujeme neustále, dáváme to hlavně do příloh na oběd číslo 2. Tam je určitá skupina stravníků, kteří si to dávají a kteří jsou tady na tu zdravou výživu, jako jsou. Takže ti to dávají. Vedoucí školní jídelen se i letos sešli na radnici, aby probrali, jak v projektu dále pokračovat. Z první vlny máme pozitivní ohlasy v tom, že rodiče ocenili, že propagace zdravé stravy na školách funguje. Jsme rádi a taky proto jsme se rozhodli pokračovat. Tentokrát chceme co nejvíce zapojit vedoucí školních jídelen na školní jídelny tak, aby nám pomohli vytipovat recept, který bude úsporný, který bude chutný a který bude také zdravý. Podle jednotného receptu a zdravě by se v rožnovských školách mělo znovu vařit ve druhé půlce května. Tentokrát se kuchařky zaměří na recepty z regionálních a sezónních potravin. Během loňského roku vznikla v Rožnově i kniha zdravých receptů jako inspirace pro všechny jídelny. Na kuchařku byl ohlas příjemný, protože se prodalo hodně kusů, asi 300 kusů se prodalo, takže tím pádem vlastně zájem byl i ze strany ze školních jídelen v České republice nebo tady v našem regionu a uvidíme, jestli bude zájem i o druhý díl. Loni se stavili v rožnovských školách kuchařku se 40 receptů upravených speciálně pro jídelny. Pokrmy obsahovaly i moderní potraviny, jako jsou chia semínka, kvinoa nebo cizrna.